Vítám vás u videa s farmerami. Takže promiňte, že v době, kdy nebo po pěti dnech, asi nevím, asi týden jsem nenatáčel, nebo nějak tak, prostě od neděle jsem nenatáčel. Z toho důvodu, že jsem měl chřipku, tak jsem neměl možnost natáčet, ani se mi nechtělo natáčet, ale to už je za náma a vrhnem se na akci. Akce se jmenuje Mixovací party. No, jinak to bych řekl, že pěstuje se jenom na dvou plochách, na těch dvou jenom. Což bude jako docela makačka. A když já začínám teďka večer, tak bude to ještě větší jako sranda. Takže než si ukážeme tady medvědům a tak dále, tak si půjdeme do mlýna, protože tam jsou, to se musí mixovat, tady borůvkový koktejl, mangový koktejl a mixer. Na ten mixer potřebujete 200 kusů akční, což je skleněná lílie, a potom 16 parátek. No, není to moc na výrobu jedné minuty. A potom se dávají normálně klasickým medvědům, tady dodat nebo darovat. A ty medvědy si můžete, nemusíte. Do akce se dostanete takhle, a tady jestli chcete, nebo když tohle chcete, ty medvědy, tak tady máte takovou fajfku, že si je tady můžete nechat. A kdyby vám překáželi, tak si to prostě vypnete, oni mají zmizej. Prostě dobrý, já si je nechám, aby zmizeli, protože nebudou mi tady překážet samozřejmě. Tak a jak se to dělá? Takže když dodáte medvědům, takže vlastně se vám dodá tady. Takže tak. A když splníte 40 odměn, tak jako by to nic neznamenalo, prostě všechny odměny si kupujete tady v obchodě, tady. A ještě jednou to ukážu radši, protože je to vedle košíku, je nám štiv obchod. Dostanete se sem, máte tady opět nálepku, nějaký tři dekorace, dvakrát upgrade továrny, mangový koktejl, borůvkový koktejl, po pěti kusech, jeden, a řadu na magickém stonku. To je za 30 tisíc a 19 200 bedna bez na 20 hodin. To je pro mě, nevím, jestli to jsou násobky levů nebo ne. Však nevím, jestli vzít ten. Asi se to vyplatí. Nebo já, že pěstuju. Budu pěstovat, nevím, jak se zítra dostanu na farmu, ale nějak to zkusím. Zkusím to. S tím, že tady nemáme žádný zkušební mixér nebo tak, si musíme všechno umlít a to se mi moc nechce. Hlavně stonek už mám zaručený tady z tohohle a potom uvidíme co. Máme tady i New York. Nebo tady na Zebry. A já mám takovou tu novinu, jako vždycky takový. Zapomněl jsem, že jsem si měl vybrat odměny z toho vikingský ságy, ale já jsem si to chtěl vybrat a ono už to skončilo. To je klasický případ. Takže nebo podívejte se, tolik dárků, to je dárků, to je normální dárků. A hlavně já jsem myslel taky to samý s děsivkou. Takže bychom si odtajnili ty sazenice, ale to ne. Takže ona skončila i děsivka, takže na dnešek byla naplánovaná jenom tahle ta akce. A když se třeba podíváme za denní bonus na pořád přihlášení, se podívám později. A tady do kalendáře akcí, jo, leden to nechci, ale únor. Mají tady mixovací party. Valentýnský kalendář začíná zítra, takže dobrý. Potom tady jsou zase naše oblíbené kostičky, hadí oči.
Potom jsou tady nějaké stromy podivné, potom mocný trh, upgrade trama obchodu, to je určitě dobrý. Šlechtící akce 2 ze 3, což nevím, co je. A s Sheldonovy velké plány. Což fakt nevím, ale tu děsivou noc tady. I když jsem teďka prošla k ty sazenice, takže tu děsivou noci zopakujeme 15. února. Kračuješ do 17. tentokrát je krátká oproti týhle, která byla dlouhá. Potom, co tady máme? Máme tady Strombolu. Hledání osiva, akční úkol. Potom je tady Renzo. Tak, to je fajn. A potom 28. tady je sousedská akce, končí únor, začíná březen. Takže plány jsou určitě velký, jenže akce obchodování a darování pořád nic, takže na sklenitou vrbu a pouštní růži si budu muset počkat jako dost dlouho, protože naposledy akce obchodování a darování byla teďka nevím, jestli v prosinci nebo v listopadu nebo v září, nebo nevím, prostě strašně dlouhá doba. Doufám, že bude co nejdřív. Minimálně tak v březnu, doufám, že to zase neodložej. Ale ovocný trh tam je, takže to aspoň vynahradí, to je taková poloviční akce, protože tam taky nakupujete něco, nebo máte příležitost. A tady ještě nevím. Těch mincí mám pravděpodobně dost, takže jestli se bude něco, co nemám, takže to určitě jako využiju, jako že si to koupím v tom rama obchodě, protože by si nekoupil něco, co nemá. To já čekal, že na 250 mincí jsem čekal šneka jsem si koupil. Potom na dalších 250 mincí a to jsem ještě stihnul akorát tak lva. Jsem si myslel, že ho vyměním při obchodování a darování a on skočil hned v tom ramá obchodě. Teďka se podíváme ještě na tajemnice, jestli tady mám nějaký, myslím, že tady mám. Vídeň. Vídeň mám a to je všechno. Ze stromu tady mám jenom ten Syndibát, takže na ten tulipánovník, takže určitě se teď těšte na 8 sazeniček. 8, 11. Potom planá růže, to je to za to přihlášení. Já bych si to nakoupil v tom. Tohle byl od Kubika, jenže to byly tam i plané růže u toho. U té husy, takže určitě nevím, proč jsem nestihnul nálepku, ale fakt nevím jako, protože já nevím prostě, zapomněl jsem na to, že to končí, zapomněl jsem si koupit nějaký ty sazenice nebo party lístek. Když o tom mluvím, tak se podívat do inventáře, jestli tady nemám. Jenom 4 lístky. A normální. Takže jdem prozkoumat. Jo, tady mám 2 vedny zárky. Co si ani nevším. 6 lístků, tak to je krása. Bedna s farmářskými zásobami 2 na 2x. 3 hvězdičky, 3 super krmiva, tak to je pěkné. Krycery, bednu s krycery už mám. Jo, zase Vánočka. 57x, takže skvělé. Určitě někdy otevřu, ještě tady si otevřem. Tak to byla poslední nalízka, tam ty už si necháme na někdy jindy, nebo si ho otevřu po videu, nebo nevím. Těch 10 prostě vytočím tady ve videu, abyste viděli, co jako neštěstí skrývá. A já si myslel, že tohle video udělám tak trochu se kratší, sicí stroj. Tak asi nebude party lístek nebo secí stroj. Ok, ani jedno, tak dát plovník.
Tak to to bude teďka, doufám, že nebudu skloní. Tak tohle to je horší, než bylo skloní. Teďka by se hodil ten party lístek a on to je zase bylinkový elixír. Takže první půlka za náma, jo, co to bylo, nevím. Teď pasličí slípka, ale... Ok. Tentokrát se nevyslyšela má slova, většinou to funguje. Skluzavka, skluzavka, skluzavka. A kruci vedle. Kruci písek. Ale tentokrát se ten party lístek povede. To musím pomoct. Když se nepovede skluzavka, tak se povede party lístek. Tak to je fakt zajímavý. Teďka to bylo fous. S ultra hnojivem, takže protože já ultra hnojivo nesnáším. Ale dobrý, aspoň parfémy. Jo, takže tady máme bonus, co je tohle za vosla? Já řeknu vosel a on padne pointovsky. A plavba, já potřebuji ale tu skluzavku, protože plavbu mám, všechno mám, až na poníka. Takže tak, tady už mám 23 mega, takže určitě v únoru, nebo teďka. Teďka je poslední den v lednu, takže určitě za leden spokojenost, jeden level, potom v únoru další spokojenost, bude další level, takže teďka to kořím jako jedna báseň. A stovka, myslím si, že je za rohem, ale za hodně dlouho, jestli odstranějí ty horký elixíry života ze hry. Takže tohle by ode mě na dnešek bylo všechno, já si teď jdu sklízet a uvidím, jaký body na mě vykouknou, doufám, že to bude nějaký slušný, že překoná 20 mega, nebo tak, ale vlastně já si jenom tak rychle, jenom si rychle skočíme na stonek a schválně, ne. Aktivovaný všechny nemám, protože mám tam ten jeden nedokončený, tu polární party. Potom nebude funkční ještě ta zrama obchodu. Jinak tohle se mi ustalo, jako normálně všechny. Jako všechny, já to říkal. Jako i všechny funkční se mi taky stalo. Ale jenom ve výjimečným případě. Výjimečných případech teda. A tohle video jsem neplánoval, že bude takhle dlouhý. Takže jenom ty poslední dva už odkliknu a můžeme vidět tady, že mám 22 mega. Že bych to i odhadnul, aniž bych se tam koukal. Takže mapa tady. Takže tohle by opravdu už bylo všechno. Doufám, že jste si toto video užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.